Takže dobrý den, dámy a pánové, já poprosím ještě Stana, aby mě donesl to zástavkové sítko. Nevím, kde ho tady mám. A pokud se chcete dozvědět tajemství úspěšné kávy, tak prosím přijďte za mnou tady ke krásnému kávovaru Astoria, druhý bar. Stojím tady v červeném košili, mávám na vás. Tak, pijete ráda kávu, madam? By mi neškodilo, já pijem každou hodinu kávu. A proč myslíte, že vám káva škodí? Já si myslím, že když veľa kávy vypijem, tak já si nechci zabrať. Zeptejte se mě, kolik vypiju kávy. Koľko kávy vypijem? Já vypiju tak, no denně nemůžu říct, já nemám pravidelnou denní dávku. Když třeba učím o kávě, tak vypiju 15 až 20 espresso za ten den. K tomu si dám ještě tak 5-6 kapučin, protože je mám rád. Vidíte, jsem zcela zdravý. Protože víte proč? Já piju totiž kávu zdravě. Já piju malé espresso, případně když chci velké, tak se ho pustím do čisté vody. Jo, a piju ten správný recept, jak má být, že jo, Roberto? Ano. Tak. A jak víme, tak káva je vlastně správné spojení těch kávových olejů s vodou. A ty kávové oleje, když se voda odpaří v tom kávovaru, nám ten kávovar trošku znečistí. Proto firma Asahi Michi byla požádána výrobci kávovaru před 50 lety, letos slaví 50 let výročí tato firma, která distribuje výrobek Pulikav, který je vlastně odmašťovač těch kávových olejů. Vidím, že Roberto nechce dát mikrofon. Ano. Rychle vyměníme malý moment. Roman už se pustí. Jak se pustí mikrofon Roman, to je jedna zajímavá po druhý. Tak slyšíte dobře, paní Kvízamená, tak 15 kafí denně zdraví, tak vyrobený v ruce Romanem. Raz, dva, tři, ano. No. Raz, dva. Tak, výborně. Ano, děkuju. Takže. Výborně. Takže výrobci kávovaru, protože by zjistili, že ten olej kávový, když se propojuje s vodou a protože ten kávovar je teplý, voda se odpaří, zjistili, že vlastně ty cesty, které jsou v tom kávovaru, nám ten olej zanese. Co s tím, jak to vyčistit? Proto udělali vlastně tento výrobek Pulikav, který vlastně odmašťovadlem a pomůže nám uvolnit ty oleje. Všichni to víme, všichni tento výrobek nebo podobný, jak je konkurenční firmy, dejme tomu, máme v podnicích, ale pravdou je, já denně jezdím po 15-20 kavárnách, neumíme jej používat, ten výrobek. Takže pokud máte zájem, přijďte za námi semka, já vám ukážu, jak tento výrobek jednoduše použít. Je to práce v tom podniku pro tu obsluhu, pro toho baristu, čišníka, barmana na 2-3 minuty, co se týče čisté práce. Co se týče času, zabere toto čištění, dejme tomu 10-15 minut, protože ten prášek musíme nechat v těch cestách působit a potom následně i ty páky, přes které vlastně ta káva teče a jsou celou dobu v teple, tak na konci směny taky vyčistit. Takže tento regenerační prášek na čištění kávovaru se používá pravidelně každý den, vždy na konci směny. Ne, tak jak v některých podnicích se dozvídám, a nám říkali, že to stačí jednou za měsíc, nebo jednou týdně, nebo my to děláme, a nevím, třeba při předávání směny. Stalo se mi, protože jezdím po kavárnách a mám i svoje zákazníky, protože také distribuju kávu, tak se mi stalo, že mi z podniku jednoho, když jsem přebíral vlastně před 4 lety na trhu ten podnik, tak mi volali, že jim najednou to naše kafe neteče. Tam to není možný, to je divný, tak jsme regulovali mlýnek, hrubost mletí, neteče. Tak jsem holcem do auta, dojel jsem těch 160 km tam a s hruzou jsme zjistili, že ta páka už byla tak zanesená těmi oleji, že i tady ta dírka, ta výpust, byla tak uspaná, že prostě káva se neprotlačila. Vypadl z toho takový špunt. Od té doby můžu říct, že už znají tajemství úspěšné kávy,
čistí nejenom kávovar, čistí páky a ta chuť potom je dokonalá. Já si myslím, že nikdo z nás nebude jíst spálenou topinku nebo spálený smažený řízek, rezeň, vyprážaný, že popálený, jak je to špatně. Tak, čištění těch zpětných cest, to znamená hlavy sprchy kávovaru, používáme v páce takovéhle zásadkové sítko. Všichni ho dostávali na kávovaru, stačí prostě oddělat to sítko, které se používali. Tady se můžeme podívat, vařilo se 20krát espresso na čas, že tou pákou ty oleje prostě jsou v té páce. Za běžného provozu je to normální a ba naopak, ty oleje vidíte, že jsou vlhké, dělají nám krásně tu kávovou cestu a káva nám teče skvělá. Na konci směny to musím vyčistit. Ještě jednu obrovskou chybu, která se dělá v podnicích, je to, že v průběhu toho provozu ten personál vyklepne a vrátí tu páku čistou zpátky. To je právě chyba, protože ta páka potřebuje být v té sprše pořád, ten puk musí být tam a je vlhký, aby ta cesta byla vlhká. Když to vyklepnu, tak se mě ta cesta spálí a pak ta další káva už není dobrá. Ale teď jsme na konci směny, musíme vyčistit jak zpětní cesty, tak musíme vyčistit páku a sítko. Na čištění páky a sítka máme takovouhle dózu, kde je jednoduchý vizuální návod. Vložím tam páku, vložím tam sítko, přisypu cirka 10 gramů prášku, přidám horkou vodu, a tu vodu naliju do té dózy. Maximum je tady ta hladinka. Ono to krásně napíjí. Je to zhruba správně by tam patřila 70 stupňů horká voda, ale když dáte tu úplně vařící, tak ono se to krásně to napění a začne to okamžitě působit. Nyní nastal čas, abych si vzal to zásadkové sítko, dám si ho do druhé páky, kterou zrovna nečistím, a přisypu zase takovouhle malou gramáž toho brášku Puricafu. Tuto páku vložím do sprchy kávovaru a nechám prášek napěnit. Takže na krátkých, já nevím, 10-15 vteřin pustím vodu, jako kdybych vařil espresso, zastavím. Tady vidíte, že už od elektroventilu z té zpětné cesty mi jde pěna, tak to udělám ještě jednou. A vidíte, jak mě ta pěna krásně jde. Teď nastal čas, abych šel, co by barman, číšník, dělat úplně jinou činnost. Můžu se věnovat úklidu baru, můžu se věnovat prostě doplňování lednic, utírání lahví, protože potřebuji, aby mě ta pěna, kterou jsem vytvořil díky Puricafu, začala působit v té sprše, v těch zpětných cestách. Velikou chybou právě v podnicích je, že to jenom narychlo promačkáte a nenecháte tu pěnu působit. Stačí 2, 3, 4 minutky, když na to zapomenete, bude to tam 5-10 minut, nic se nestane. Oba naopak. Když se na to kolega včera vyprdl, tak to poznáte. A mezi tím se nám páka vlastně zbavuje těch olejů, portafiltr. A jestli jste měl natočený předtím, jak to bylo černý, tak se podívejte, madam, jak to krásně zmizelo. Aniž byste to drhla drátěnkou nebo používala nějaký jiný prostředek. Jo. Krásně to zmizelo a to máme opravdu chviličku. V té dóze, v tom roztoku Puricafu se to nechává maximálně 15 minut. Zase slyšel jsem názory a říkali mě v podnicích, my to necháváme přes noc. Nebráním se tomu, ale ta páka to pozná za chvilku, ten portafiltr. Ono trošku zmléční ten nerez
je to přece jenom činidlo, je to odmašťovač. Tady, když udělám malinký záběr, tak vidíte, jak ta pěna je hnědá už. Bere už sebou ty oleje. Když se podíváme do té páky, tak vidíte, jak ty oleje jsou tam uvolněny. Nechám to působit. Skončil ten limit, dejme tomu těch 3-5 minut, už mám doplněnou lednici. Pustím opět vodu, jako kdybych vařil espresso, na kratší čas, 5-10 vteřin, dvakrát to takhle proženu, mírně si povolím tuhle páku a vyčistím i okolí takhle té hlavy. Pro vás, dámy, doporučuji, abyste si vzali děrečku, ruky máme, každý máme jenom levou a pravou, musíme si je chránit. Takže lehce povolím, takhle vlastně vyčistím to okolí. A teď, strašně důležitá věc, nechat odtéct tu vodu s těmi oleji. Ještě dvakrát to takhle proženu čistě, čistou vodou. A nechám téct vodu do toho záslepkového sítka. Pokud tu vodu mám takhle krásně čistou, tak jsem vyčistil dobře. Pokud ovšem ta voda bude mít lehký bronzový nádech, asi takhle, čistil jsem špatně a musím celý proces zopakovat. Protože je to, buď jsem dělal někdy chybu při tom postupu, anebo můj kolega se na to včera vykašlal. Takže je potřeba ten proces zopakovat znovu. A tady touhle vizuální kontrolou právě po těch 3-5 minutách působení zjistíte, že dáváte zákazníkovi do kávy krásnou, čistou vodu, kterou máte samozřejmě upravenou změkčovačem, parametry svého stroje a díky tomu plníte pro přípravu pravého italského espressa.